Já fakt teď vidím dalšího videa, toto je 15 faktů o mně. Jeden. Kolik mi je? 12. Proč jsem začal točit na tu? Nudil jsem se. Střílej, jo. Sakra, zase mě zabil. Co budu dělat? Co bych začal točit na YouTube? Jasně. Proč se jmenuji Kubex? Mám rád takový tyčinky, nebo já nevím, jak se tomu dá říkat. Takový křupinky a ty se jmenují Kubexis. To jsem se řekl Kubex. Ale i přitom jsem, nebo já nevím, Kubexis, nevím, něco takového, pište do komentářů. A vůbec nekopíruji, protože jsem si z toho vzal jen kousek. A ještě tam mám z toho času dojet. Jsem se narodil, narodil jsem se, myslím, že to bylo 4.11.2003. A proto je mi 12. Jako jsem, na holky nebo na kluky? Na holky, typu nejsem teplej. Že by, ne, to je určitě ní. Jakýho youtubera znám osobně? Tak to bude asi Lawmaker. Taková holka. Ta holka. Co mám za mobil? Je to Lenovo. AS35. Nemám ponětí, že fakt asi jo. Co používám jako kameru nebo foťák? Používám Nikon, právě se na něj koukám. Coolplex je, myslím, že i pod vodou nějakých 4 metrů nebo víc. Nevím, a jaké je moje zvíře nebo zvířata? Mám 2 osmáky degu, právě tam žeru nějakou věc a psa. Počkejte, já mu ukážu. Oli. Tady, není to pes, je to fejnka. Pozdravuji se s Solinkou a kde bydlím? Bydlím Praha Východ. Zase někdy se uvidíme. Mám kluka nebo holku? Zatím ne. Čím se zabývám? Stavím modely. No, jakože modely domků a takových těch pípovin. Tak jo. Oblíbený film, to bude asi, nemám ponětí, protože já nemám oblíbený filmy. Oblíbená hudba, úplně to stejný jako 13. otázka. Mám sourozence Anu, mám sestru Sophie. Takže doufám, že se vám video líbilo a dejte like, koment, hlavně koment, prosím, komentujte. Hlavně odebírejte tu potřebu. To je láska. Takže, doufám, že se vám video líbilo znova. Proč to musí být vždycky tak dlouhý? A koukněte se do popisku videa. A ještě jsem se vás chtěl zeptat. Mohli byste mi doporučit nějaký jako aplikaci na Lenovo? Na takový screen recorder nějaký. Já bych vám chtěl natočit FNAF-ku nebo ještě nějaký ty. Pardon? Nějaký ty věci a to je konec. Jo, ještě ten Movie Maker, teda já už jsem trošku namalal, už asi 12.12.1, já nevím, ale to většinou mám tady video. A jak to říct, no, ten Lawmaker bude v popisu videa a mějte se krásně a čau!